Louis Enemy uvádí Audio knihu Pojď pohádko k nám Vítej přátelé, omlouvám se, že jsem neměl čas dát na YouTube pohádky. Dnes bude jen jedna pohádka o krtečkovi a myšce. o krtečkovi a myšce. Krteček spal ve své posteli. Najednou uslyšel nahoře divný zvuk. Vylezl nahoru se kouknout, co se děje. Vykouknul z krtince a nevěřil svým očím. Všude bylo krásně bílo. Sníh padal z oblohy. Nemohl se na tu krásu vynadívat. Uviděl malou myšku, jak se klepe zimou. Zavolala na ní. Myško, pojď se ohřát. Myška sklouzla za krtečkem do podzemí. Tam bylo krásně teploučko. Krteček uvařil myšce čaj. Myška viděla malý vánoční stromeček a pod ním plno dárků. Krteček s myškou oslavili Vánoce a Nový rok. Myška u krtečka zůstala na celý život. Měli se hodně rádi, každý jim záviděl. Za dveřmi je Nový rok, chutné jídlo, skvělý mok. Dobrou zábavu si přejme, na alkohol pozor dejme. Radosti, ať hodně máme, všemu zlému na frak dáme. Úspěšný rok 2022 přejeluji s Enemy. Prosím, dejte mi nahoru palce a odběr. Moc děkuji a ahojky.